lidi, podívejte se, je nový kód v čerečkách, kdo jsme dostali. Zkus tam skočit! Čau, dislidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! A my vás vítáme jen takovýho malinkatýho pokračování včeliček. Máme tady jeden pěkný kód, určitě si ho tam dejte, já vám ho ukážu za chvilku a hlavně těšte, ať máte co nejvíc milionů a můžete si koupit, co chcete, než bude update. Tak jo, jdeme na kód. Tak lidi, teď vidíte, jaký je tam ten kód? Ještě budete mít napsaný, když tak v popisku videa. A úplně mega moc nám to dává zad úplně na kaktus, na pumpingovým, na jakýmkoliv poli prostě. Nám to úplně přidá. Co jsme dostali ještě? Co jsme dostali za všechno za odměny? Gundropy, máme to stříbrný vajíčko, jedno royálka, 18 tiketů. A proč nevymažeme jednu včelku? Já si myslím, že nám to nepadne, Baru. Ale můžeme prosím. To lidi zkusit. Až zabijeme pana vlkodlaka. Tak, pane vlkodlaku. Kam si chtěl skočit, ty blázne. Šup, je potřebu dotěžit. Škoda, že už nejsme ten medvěd, to jsme běhali mega rychle. A stejně asi nechytí. Máme stejně tu kuklu, tak se nemusíme bát. Jo, dává to docela dost lidi, jako takže pokud se nudíte, tak určitě využijte ten kód, jako. To se fakt vážně vyplatí. Yep. A můžete si tady krásně potěžit. A jdeme teda vymázat jednu včelku a zkusíme, jestli tam něco nebude. Lidi, jdeme teda vymazat jednu tu včelku. Uvidíme, jestli tam něco teda nebude. Ahoj, zdravíme Ondru do videíčka. Čau. Čau. A my jdeme, možná ještě bychom mohli zabít King Beetle. No. Co? Pro ně třeba. Zabijeme King Beetle, jak chci proměňovák, aby nám dal. King Beetle nám nedává proměňovák. Nedává? A myslím, že nám King Beetle dává proměňovák. On tady není? Kde jsi? Jo, tady je. Tak kde mám moje naštvaný včelky? No, kousíte ho. Nabijeme si lidi v pohodě King Beetle, už jsme to dlouho nedělali. Jestli to ještě vůbec umíme. Tak, aspoň byl ještě víc naštvaný. Tak, skoč. Jsou tady dva King Beetle? Jedna. Jo, to je asi sem přišel Ondra, bych typoval. Ten, který King Beetle je můj, snad asi tenhle ten, veď? Ježiš, teď se to tady plete, já vůbec nevím, co je náš King Beetle. No, tady ten. Jo, dobrý. Tohle to je náš, jo? Jedna, dva, tři. Hořádně ho kousejte. Dobrý. Kde je můj? Jedna, dva, tři. Ježíš, tady se pleteme hrozně moc, ty lidi pletem. Tři, ale už je žlutý, takže jedna. Dobrý. A ještě jak máme ten speed, tak on nás ani moc nedohoní. Jedna. Tak já tady dneska úplně dělám novou taktiku. Tři, dva, jedna. Se zvědav, co od něj dostane, já si to nepamatuju. Barunka si myslí, že nedostaneme ten. Tři. A já myslím, že asi jo, já si myslel, že si myslel rňáka. Než King Beetle. Aha. Ale King Beetle ti dává proměňovák. King tak, Beetle. Ještě jedna rána a je náš. Tak šup, kousněte ho. King dobrý. Beetle nám dává proměňovák. Ticket, Gundrop, Royal Jelly, máš pravdu, dostali jsme ho. Jsem myslel, že myslíš ryňáka. Ne. Ryňáci, ty jsou v pohodě. Co máme vůbec za úkol, lidi? Na modrém políčku máme natěžit, tak to si pak když tak skočím nahoru, protože tam je docela hodně úkolů, co by se dali využít na tyhle ty speedy. A my teda skočíme k nám a zkoukneme se, kterou máme víckrát, když my máme ty diamantový víckrát. Ty se mi moc nechce, já bych spíš ušetřil, aby jsme tady měli jedno volné místo, Baru. No, nebo víš. Chceš proměnit diamantovou včelku? Mm-mm. Máme nějaký jinačí víckrát. Koukneme. Hele, tady to! Bubble. Dobrý, tak jo lidi, tak vymažeme babla. Bablo, tady jo. Bablo je to. Tak, jedna bubble jde pryč. Yep. A my si tam hodíme teda to stříbrný vajíčko. Prosím. To už máme, ne? Tadyhle. Tak to není. Tady tyhle ty dvě. No nic, ale máme ty dva proměňováky, tak je tam rovnou asi dáme. Třeba budeme mít malinkatý štěstíčko. Prosím. Nevadí lidi, máme ještě jeden pokus. Fireby, ale tu máme prostě. Ale ta umí dobře. Ale je dobrá. Ale je dobrá, no. A máme hlavně červenou, protože máme červenou kosičku. No a umí dobře a je strašně dobrá a je dobře na bojování. Jo?
Tak to je dobře, máme 20 tiketů, podíváme se, co ještě tady. Jestli něco před tím updatem ještě nezměnili. Za kolik je to zlatý vajíčko? Za 50 tiketů, to bychom možná někdy mohli dotěžit. Ale z toho stříbrného nepadá nic moc krásného. Já si vyskočím sem a podíváme se, co máme tady za úkol. Blue pollen jenom a pollen from blue flower. Takže tady se rychle natěží ten milion, podívejte, jak to úplně pádí a utíká. Yep. Takže to je v pohodě, pak si dole zkoši natěžit na tom modrém políčku, tam by to mělo jít taky rychle. Tamhle na to myslím, že by to mělo být, tady u King Beetle. Co? Jo, to je tady a rovnou nám tady přibíhá i to modrý, takže se vyplatí asi těžit tady. Tak, kde jsou moje včelky? Pojďte ho ještě zabít, abyste to lidi viděli, tak zabijem King Beetle. Spíš ryňáka. Teda ryňáka, jsem úplně zapomněl. No a my s Barunkou si tady teda takhle potěžíme a než bude update, tak pak budeme hrát normálně a počkáme, co tam vývojáři přidají, jestli tam přidají něco dobrýho. Máme se na to těšit. Takže dneska jste měli jeden kód, využijte ho určitě, vyplatí se to. No a my se uvidíme zase někdy příště. Takže mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj! Čus, buzo, autobus. Velký. Čau. Čau.